Jako další host s inspirujícím příběhem přichází Jakub Čech. Funguje to? Mikrofon funguje, všechno funguje. Tady další snímek, jo? Nejspíš jo, já tomuhle nerozumím. Dobře. Dobrý večer i ode mě. Dobrý večer, jo. Jsem čekal, než mi odpovíte. Moje jméno je Jakub Čech, jsem z Prostějova. Možná mě znáte z médií pod pojmem aktivista. Jestli mě znáte z médií, tak to není moje zásluha, je to zásluha místní radnice. Takže nejprve vám řeknu, jak jsem vlastně dospěl k tomu, že jsem se stal aktivistou. Říkal jsem, že jsem z Prostějova. Prostějov je město, který má 44 tisíc obyvatel, takže... Dobře. Takže je tak zhruba středně velký, je dost málo velký na to, aby nefungovalo jak taková jedna velká drbárna, ale zároveň komunální politika tam není taková, že se všichni dohodnou, že prostě se chlapi někde v hospodě, v nějakém obecním zastupitelstvu si dají pivo a je to všechno v pohodě. Úplně to v pohodě není. Já si myslím, že politika a zejména ta komunální se týká úplně každého člověka. I malého dítěte se týká to, jestli bude moct jít do školky, jestli vůbec bude mít místo ve školce. A úplně stejně jsem k tomu vlastně přišel já, i když přes trochu jiné téma. Když se podíváte tam na ten obrázek, tak to je bývalý koupaliště v Prostějově, kam jsem já chodil a který v mých 6 letech bylo zavřený. Pikantní je, že to koupaliště postavili kdysi dávno Sokoly a posléze ho věnovali městu. Město, když ho v roce 2006, v době, kdy mě bylo 6 let, dostalo, tak první, co udělalo, bylo, že ho zavřelo. Takhle to koupaliště chátralo, tahle fotka je docela hezká, tohle je tak 2,8, pak tam začaly růst náletové dřeviny a uprostřed toho bazénu rostly nějaký stromy. Tam v tom domě, kde se kdysi prodávali nanuky Eskimo, co já pamatuju, tak tam se pak usídlili bezdomovci, pak už ani oni ne. A nakonec to radnice v roce 2014 bourala. Doufají, že už lidi jako zapomněli, že to tam bylo. Mimochodem, tehdy těm Sokolům řekli, že ty nemovitosti budou využívat k účelu koupaliště, tak asi už ty nemovitosti využívat nebudou, když nejsou. No a teď ta plocha mimochodem skončí vlastně ve vlastnictví místního takového podnikatele. Ale co na tom chci říct? Chci říct to, že tehdy v těch 6 letech se mě to strašně dotýkalo, strašně mě to vadilo, že koupaliště, na který jsem chodil předtím, že radnice zavřela. Bylo to tehdy tématem politických debat. Já si vzpomínám, že jsme s mamkou šli jednou takhle nakupovat, když mě bylo 6 let, ještě jsem asi chodil do školky možná těsně. A šli jsme nakupovat do Delvity. A na náměstí byl meeting jedné opoziční politické strany, která tam prostě bojovala za zachování toho koupaliště, ale pak se jí jako nepodařilo s tím nic dělat. Strašně mě fascinovaly volby. Moji rodiče vždycky byli ve volební komisi, takže jsem tam za nima chodil a vždycky se mě to strašně líbilo. Vůbec jsem neměl ponětí, o co tam jde a proč ti lidi hází ty papíry do těch uren a proč předtím vždycky rozdávají zadarmo propisky a omalovánky a tak. Ale jako hrozně se mě to líbilo, prostě dostal jsem, pořád mám takový to CDčko s těma zábavnýma hrama, jak ta holčička nemá jít po oranžové, ale po modré, což byla kampaň ODS 2006 a tak. Prostě jsem si to schovával, mě to bylo jako víceméně jedno, ale jako strašně se mě to líbilo. A tak, jak jsem vlastně v tom městě vyrůstal, v tom centru, tak jsem si všímal i jiných věcí. Tady tohle je secesní kašna na Národním domě v Prostějově a mě vždycky vadilo, že nefunguje ta kašna. A když jsem někdy ve svých 9 letech o tom napsal článek do místních novin, tak se vedení technických služeb strašně pohoršovalo, respektive vedení divadla, a říkali, že ona ta kašna jako nemůže fungovat, že by to jako technicky poškodilo, jo? Že to není jako na to uspůsobený. Tak mě začalo vadit, mimochodem to pítko je kousek od toho baráku, to Národní dům, tak ten má z druhé strany tu kašnu. A mě strašně vadilo, že to pítko je v takovém stavu. Taky jsem o tom napsal článek do novin, za což jsem od redakce dostal sadu reklamních předmětů a starých časopisů Glanz. A v technických službách byli strašně naštvaní, co si to děcko stěžuje,
když to pítko přece nemůže fungovat objektivně, protože do něho nevede voda. A takovýhle kraviny z toho běžného života ale svědčí o zcela vážných a zcela dlouhodobých politických problémech. Kdyby město mělo koncepci a v době, kdy prostě plánovalo rekonstrukci toho náměstí a vymysleli, že tam bude pítko a pracovali s tím koncepčně, tak by prostě napadlo, že tam musí prostě zavíst vodovod. Pravděpodobně to ale bylo tak, že jim prostě přebývaly nějaký prachy, které potřebovali prostě někam ulít, někdo se potřeboval zbavit pítka nebo nevím, jo. Tak ho tam dali a sloužilo na vajgly, no. To pítko je tam dodnes, pořád slouží ke stejnému účelu, na rozdíl od toho koupaliště teda. Ta kašna má tu výhodu, že tam už voda začala téct, někdy před rokem ji slavnostně zprovoznili. Samozřejmě je to úspěch, jo? Když to fungovalo v roce 1907, tak samozřejmě je úspěch, že to funguje i teď. Tohle je budova, která hodně utvářela moje názory na veřejné mínění. Všimněte si, jak je krásná. Je to kulturák z 80. let. Úplně v dobrém stavu není. A není ani úplně dostavěný, protože jak to v tom 89. stavěli, tak pak přišli ti studenti a oni to nestihli postavit prostě. Takže to je takový trochu torzo. Ale je to jediný společenský sál větší, kde lze pořádat větší akce. A radnice se rozhodla, že ten sál prodá, že ten barák prostě dostane investor, který si tam může postavit vlastně, co chce. Takže tohle byla kauza, která do velké míry utvářela můj zájem. V roce 2010, když se sformovala občanská iniciativa, to mi bylo 10 let, jsem měl možnost přispět 50 korun na podání žaloby pro neplatnost té smlouvy s tím developerem. Takže jsem 50 korunou přispěl. Ta žaloba pak byla stejně zamítnuta, protože soudy řekli, že občan není legitimován k tomu, aby mohl takové smluvní vztahy napadat. Tohle jsou výsledky komunálních voleb 2010. Všimněte si výsledku 34,5% ČSSD. Dneska mají v Prostějově ve sněmovních volbách měli krásných 9%. Myslím si, že to jako umění se dostat tak jako nízko za jako relativně nedlouhou dobu. No, když se podíváte, tak k čemu ty výsledky vedly? No, vedly k tomu, že uzavřela koalici ČSSD-ODS, tak jak to v Prostějově bylo od roku 98, což byl strašný průser. Jo? Takže to, co bylo na celostátní úrovni v době opoziční smlouvy Miloše Zemana, 98 až 2002, tak to jsme v Prostějově měli až do roku 2014. To znamená totální totalita, absolutní nemožnost říkat svoje názory, protože tahle koalice, která měla drtivou většinu, tak každýho převálcovala. Všimněte si výsledek strany zelených 94%, to dělá 6/7, což dělá 8 hlasů, ale ne 8 voličů, ale těch 8 malých křížků. Když máte komunální volby, tak tam dáváte velký křížky a malý křížky a to znamená 8 křížků je vlastně zdaleka necelý jeden volič. Jo? Proč to říkám? Říkám to proto, že až někdo bude říkat, že váš hlas stejně nic nezmění, tak tady hlas ovlivňuje, jeden hlas by mohl ovlivnit 2 mandáty v zastupitelstvu. No, když jsem byl součástí té občanské iniciativy a ty soudy jako po té právní rovině to úplně nešlo, tak jsme se to snažili řešit v rovině politické a dělala se takováhle super akce, že se tancovalo před radnicí, aby se tím dalo najevo nesouhlas s tím, že by město mělo o sál přijít, protože v momentě, kdyby tam byla obchodní galerie, tak by nebylo kde plesy pořádat. Tohle je článek z deníku AHA, kde byl hned vedle článku o Ivetě Bartošové, nebožce, a řadě dalších témat, takže to mělo jako poměrně slušný mediální dosah. Pak jsme se snažili dělat takovýhle pohlednice pro zastupitele, to mě bylo zhruba 13, to jsme obcházeli plesy a dávali jsme lidem takovou pohlednici, ve kterém psali svým zastupitelům, jsme tam měli na stole fotky všech zastupitelů a přece jenom ten Prostějov není zase tak velké město, aby lidi neznali alespoň někoho z toho 35 členého orgánu. Takže my jsme tam prostě měli ty fotky z těch kandidátek a teď oni prostě říkali, to je můj spolužák, tenhle vůl mě učil, jo, nebo jo, prostě, tahle kráva je tam taky, jo, a tak si prostě lidi říkali, když viděli ty fotky. No a pak vždycky někomu napsali mu tam vždycky nějaký žertovný smajlík a tak. A myslím si, že na ty politiky to vytvářelo velmi účinný tlak, protože to nebyla nějaká petice prostě několika tisíc lidí, ale dostal každý třeba 15 dopisů, ale dopisů od lidí, který reálně zná a ví, že reálně existují. Ten občanský tlak, který ty 4 roky probíhal, vedl k trošku lepšímu výsledku. Všimněte si sociálních demokratů, kteří spadli o 10%. Ale a co je tam úplně nejzajímavější fenomén, proč tenhle graf ukazuju?
je ten nápis PVčko. To je Prostějov má zkratku PV a část lidí z ODS, já někdy s trochu nadsázky říkám, že to byli takoví, že nechtěli ani v ODS, se rozhodli založit politické hnutí PVčko, které postavilo na tom, že rozdávalo pizzu v kampani. Oni měli billboardy a na tím měli napsáno 30x pizza zdarma týdně. A vlastně na tom postavili svůj úspěch, protože celý léto, celý září rozdávali pizzu. A taky si všimněte docela malého výsledku hnutí ANO, protože třeba v Olomouci sousední hnutí ANO vyhrálo drtivě. A bylo to proto, že to PVčko jim naprosto vyluxovalo ty voliče. Protože prostě pizza a koblihy, chápete, že? No, každý volby ve mně přirozeně trochu víc vzbudí zájem o to, jak ten orgán funguje a snažím se o to zajímat trochu víc, takže po tom roce 2014 už jsem na ta zastupitelstva začal chodit důsledně a už se mně nestane, že bych nějaký vynechal. Dokonce se opozici povedlo prosadit videopřenosy, což je naprosto výborná věc a doporučuju to každému jinému městu. U nás se to velmi, velmi osvědčilo, protože u nás zastupitelstva začínají v 13 hodin odpoledne a končí... Když se zadaří, tak v 10 večer, ale už tam párkrát byli do 2:30 do rána, tak je to poměrně jako užitečná věc, že si to lidi můžou doma pustit. Jsou na to kladní ohlasy, protože prostě ono je to v pondělky, takže není ordinace, takže lidi se můžou dělat na zastupitelstvo. A je to taková dávka emocí pravidelná. Já jsem se takhle díval v červnu 2015 na zastupitelstvo a tam se řešili nějaký dokumenty, které opozice chtěla zaslat. Jo, byla to jedna právní analýza a jednak důvodová zpráva ke tomu usnesení rady. No mě bylo trochu líto, že to ten opoziční zastupitel bude mít a já bych to neměl. Tak jsem si podal žádost o informace, jakých prostě jsem už do té doby X podal a naprosto banální úkol, napsal jsem prostě e-mail, že žádám o zaslání těch a těch dokumentů. No a došlo k něčemu jako naprosto nevídanému. Radnice místo, aby ty informace poskytla a zabralo by jim to asi 5 minut, jako to najít v tom počítači a poslat mě to na mail, tak napsali rodičům dopis, myslím na 2 A4, že jestli teda že jsem nedoložil souhlas, že můžu tu žádost podat a že jestli s ním teda souhlasí, tak já to přijdou podepsat. Rodiče už si chtěli domluvat termín, kdy to přijdou podepsat, ale já jsem jim říkal, ať to pro boha podepisovat nechodí, že na to ten úřad nemá právo. No, tak jsem prostě podal stížnost na krajský úřad, který mě dal za pravdu a ono se to v celku solidně dostalo do celostátních médií, jo, protože to je taková kauza jako 15-letý exot versus skorumpovaná radnice. Na to lidi budou klikat, to máte jako zaručený. Tady máte titulky Lidovky.cz, Týden.cz a iDnes. Jo, takže jako docela úspěch, na radnici z toho byli jako dost pohoršení, protože na to jako do té doby nebyli zvyklí, ale od té doby je celostátní média jako skoro neminula. V tom roce 2015 jsem se věnoval ještě jedné věci, a to snaze o zachování jezdeckých kasáren, historická budova z roku 1890, takhle by vypadala, ona tak nevypadá, jednak protože je zbouraná a druhá protože ona tak nevypadala, protože tam to bylo podobné jako s tím koupalištěm. Tam armáda to nepotřebovala, tak to jednoho dne převedla městu a město nevědělo, co s tím, tak to otevřelo, aby tam prostě šli bezdomovci, aby to trošku poničili, nebo tam udělali bordel aspoň. A za chvíli lidi sami začali volat, aby se to zbouralo. Jo? Což se jim podařilo a část veřejnosti byla nadšená, ať už se to konečně zbourá, to doupě těch feťáků a tak. Jo? Ale přitom by to mohla být krásná budova, která by sloužila třeba jako domov pro seniory. Součástí toho areálu je taková jízdárna, která by mohla být třeba koncertní síň. A já jsem právě tehdy dělal petici za zachování téhle budovy, bohužel neúspěšnou. Radnice stejně si odhlasovala zbourání těch kasáren a dneska je to prázdná plocha. Což mimochodem se zase vrátím k tomu pítku, co slouží jako popelník, protože to ukazuje zase bezkoncepčnost. Oni rozhodli o tom, že zbouráme ten barák, ale neřekli, co na té ploše bude dál. Takže i když to jsou je to 2 roky to budou teďka od zbourání, tak ta plocha je pořád prázdná a Bůh ví, co tam bude. Oni ani radnice v tom nemá úplně jasno. Pak se mě stala taková věc, tohle mám taky z iDnesu, kdy jsem zjistil, na webu města jsem brouzdal, teď si říkám, aha, to odporuje petičnímu zákonu, protože jsem zrovna v souvislosti s tou peticí řešil
zákona, teď si říkám, to asi úplně nesedí, protože oni si tam napsali, zákon říká, že petice musí být vyřízena do 30 dnů. A oni si tam napsali do vlastní směrnice, petice musí být vyřízena do 30 dnů, ale tuto lhůtu si může primátor prodloužit o dalších 60, nebo tak něco, jo. A já si říkám, jako, kde berou právo, jako si svévolně prostě jako zvětšovat tu lhůtu nad rámec zákona. A tak jsem dal podnět na ministerstvo vnitra, který mě v tomhle dalo zapravdu, že prostě je to kravina. A oni se pak pohoršovali, že jsem mi to měl říct slušně a jako neupozorňovat, jenomže já už jsem měl nějaké zkušenosti z minulosti, kdy jsem jim o tom řekl. Oni mě na to neodpověděli, oni odpověděli po 3 měsících, že se na to teda zeptají ještě kolegů a pak to napravili třeba po půl roce, jo? Ale vím, že když jim přece jenom přes to ministerstvo je to účinnější, rychlejší. No a vlastně jsem pochopil, že základním způsobem, jak můžu těm lidem ty informace šířit, jsou média. Už mě nebavilo úplně jenom předávat jako novinářům a prosit je, aby o něco napsali, protože jsem hlavně zjistil, že v momentě, jak tam nefiguruju já, tak to pro mě není tak zajímavý. Jo? Prostě zkorumpovaných radnic je spousta po republice, ale situaci, kdy prostě proti ním někdo jako takového věku vystupuje, není tak moc. To znamená, že je ty kauzy jako meritorně nezajímaly, jo? Protože takových je prostě dost. No. Takže jsem začal psát jednak do regionálního hanáckého večerníku a občas napíšu nějaký článek z větších, z těch zásadnějších věcí natiskali. Tohle je třeba kauza z Loňska, kterou se mě podařilo úspěšně dotáhnout. Já jsem zjistil, že ve školské radě naší školy, obchodní akademie v Prostějově, je člověk, který byl odsouzený za daňový podvody, taky to byl místopředseda Národního výboru za totality na radnici, který vyzýval k tvrdým represím vůči disidentům. Pikantní bylo, že on v té době byl i znovu člen rady města, on na té radnici sedí už 40 let v kuse. On dokonce ani nevnímá, že tam je jako nějaký rozdíl a občas při zastupitelstvu řekne, že za těch 40 let, co tady sedí, ještě opozice nebyla tak drzá, jako je drzá teď. Prostě nevnímá, že jako mezi tím se trochu změnily poměry, jo, že prostě to, ale no a on byl ve školské radě, tak jsme sepsali spolu s dalšíma, teda jsem to inicioval, otevřený dopis, aby byl odvolaný. Poslali jsme to náměstku Rozbořilovi na krajský úřad, to je takový ten, co byl obviněný z korupce a pak skončil. A ten, aby se tím nemusel, on byl hejtman teda dokonce, no a ten, aby se tím nemusel zabývat, tak to předal svému náměstkovi, taky z komunistické strany Čech a Moravy. A ten nám napsal takový dopis, že nám to vlastně může být jedno. A nevím, jestli si pamatuje takový ten projev Miroslava Štěpána, že nikde není zvykem, aby 15-leté děti určovali, kdy má odejít prezident, vláda, tak tady ten k tomu napsal, že prostě není zvykem, aby 15-letý děcka určovali, kdy má odejít předseda školské rady. Ale on nakonec odešel, protože mezi tím nám k tomu velmi pomohla policie České republiky pod dozorem okresního státního zastupitelství v Prostějově, který ho obvinili z krácení daní opět. Takže ze skutku, za který už byl jednou odsouzený, tak letos byl za něho odsouzený znova. Tohle byla taky dost vtipná kauza. Já jsem upozornil na to, že 3 radní neoznámili střet zájmu na projednání na zastupitelstvu. Jo? Hlasovali o dotaci spolku, jehož jsou členy. Oni neřekli, že jsou ve střetu zájmu, což vyžaduje zákon. No, tak jsem je dal do přestupkového řízení. Tam to nějak proběhlo a proběhlo to tak, že správní orgán, který to řešil, je osvobodil, že se přestupku nedopustili. To rozhodnutí bylo úplně jako naprosto jako vtipný. Oni tam napsali, že jako obviněný říká, že není ve střetu zájmu a správnímu orgánu nezbylo konstatovat, že není ve střetu zájmu. Tečka. Jo? Když bych vzal nějakou jako analogii, tak to je něco, jako kdyby prostě někdo u soudu řekl, že on jako nezavraždil jako poškozenou a prostě jako, že soud by řekl, tak když on to neten, tak prostě jako se tím nebudeme zabývat. No. A tak já jsem dal podnět k přezkumu na krajský úřad, který to pak přezkoumal a musel to projednávat znova. Nakonec to prohráli a museli platit pokutu 5 000 a 1 000 náklady řízení každý. Ale na tom je vtipná jiná věc. Ti dva náměstci, teda ní ještě relativně rozumná, jo, ale ti dva náměstci poslali v době, kdy byli osvobozeni, mým rodičům dopis předžalobní výzvy, aby moji rodiče jim za mě zaplatili celkem asi necelých 10 000 za náklady za advokáta, kterýho si vzali před tu přestupkovou komisi nebo před ten správní orgán. No, rodiče mi řekli, že si to prostě nějak řeším, tak jsem ještě toho dne sepsal odpověď, že jejich nároky považujeme za zjevně neopodstatněné a že správní orgán zahajoval řízení z úřední povinnosti a tedy to, že já jsem upozornil na možné porušení zákona a správní orgán ho chtěl řešit a předvolal se k podání vysvětlení, není můj problém. Jo. Není to moje vina.
a že prostě si konec konců toho advokáta tam ani brát jako nemuseli, jo, ale protože při právním povědomí, jaký nepochybně disponují, tak vysoce postavení politici by to zvládli sami, že jo. Ale zkrátka prostě tohle dopadlo tak, že oni tu žalobu nikdy nepodali, což je škoda, protože senátor a advokát Václav Láska se líbil, že by rodiče zastupoval, že by to byla sranda. Bohužel od toho ustoupili, asi vlivem toho, že pak sami nakonec museli platit pokutu, což byla taková určitá satisfakce, jo? Že chtěli peníze, pak sami museli platit pokutu. Nakonec podali správní žalobu, takže to budou řešit soudy. A pan náměstek Smetana, to je ten vlevo, tak ten řekl, že to dovede třeba před ústavní soud. Jo? Že prostě on jako těch 6 000 platit jako nehodlá. Jo? No jako ono, kdyby tam řekli, že jim to líto, tak tím by se to vyřešilo. Dostali by napomenutí a šli by dom. Ale prostě... Tohle je taky docela zajímavá kauza. Já jsem hodně publikoval o tajemníkovi prostějovského magistrátu. Upozornil jsem na strašně moc věcí. Počínaje tím, že páchal přestupky, že měl trafiku v městské společnosti, že neuváděl informace v majetkovém přiznání, že pil alkohol na pracovišti, kouřil na pracovišti a okrádal úředníky o peníze chybným určením platových tříd, okrádal spoustu úředníků o peníze. Tak jsem na to upozorňoval a dopadlo to tak, že ho povýšili. Ne, já jsem se o tom teďka nedávno jsem se bavil s jednou známou v politické straně, nebudu jmenovat, a ona říkala, že ten náš předseda, to je strašný, jako to jeho chování, jo? Že on kdyby byl v nějaké firmě nebo ve veřejné správě, tak už by ho dávno vyhodili. A já říkám, no to si nemyslím úplně, kdyby byl ve veřejné správě, tak už je dávno někde výš postavený. A tomhle člověkovi se to podařilo, jo? Stal se ředitelem krajského úřadu Olomouckého kraje, což mě jako docela děsí, protože ten úřad předtím fungoval. A já doufám, že tam nebude dlouho, jo? Ale uvidíme. Tohle je on, tady ten vpravo, vedle eurokomisařky Jourové. Jsem byl bádat, to mám články z poslední doby, jsem byl bádat Národním archivu v Praze se podívat vlastně na jeho minulost do složek KSČ, to vám tam oni ukážou. A ukázalo se, jako že nejen, že byl členem komunistické strany, což jsem tak nějak věděl, ale byl taky vojenským funkcionářem. On předtím, než dělal na úřadě, tak dělal náčelníka výstrojní služby a řídil fasování uniform. A vlastně, co mě ale na té přihlášce a na těch materiálech úplně nejvíc zaujalo bylo, když tam napsal, že chce, aby bylo co nejvíc potíráno náboženství pro jeho nebezpečnost i v současné době. A to nejsou teda 50. leta, jo? Tohle bylo v 80. letech a on tam tohle napsal. No. Tak to je pan ředitel. Tohle pan Faltýnek, to určitě znáte. On je prostějovský zastupitel. On je prostějovský zastupitel od roku 1990 až do dnešního dne. Jo? Jako jsou tam, ano, jsou tam ti, kteří tam jsou od 80. Jo? To je pravda, takže jako nepatří k těm úplně jako služebně nejstarším. Já jsem spočítal jeho docházku na zasedání zastupitelstva v tomto volebním období a dospěl jsem k číslu, že tam byl 13% jednání. On tam jinak absolutně nechodí, ale mandát si hodlá hold ponechat. To je ode mě všechno, ale když budete mít nějakou otázku, tak budu rád. Jakube, jsi fenomén. Jsi fenomén, používáš slova, které já v životě, a někdy bych je měl v textu, tak se nenaučím. Který? Všechny. Všechna? Všechny. Například ty, který si teďka nepamatuju, protože jo, je to prostě slovník, který neznám. Jsi fenoménem. Já se chci zeptat, mluvil jsi o tom, že vlastně s tebou začali třeba spolupracovat nejspíš tvoji kamarádi nebo nějaký lidi. Jak ty tím, co děláš, vnímáš, ovlivňuješ tím třeba jiný komunální politiky nebo teda komunální politiky lidi z jiných měst a ukazuješ jim vlastně tu cestu, že by mohli vlastně kontrolovat to, co se děje v jejich městech? No o to se snažím a konec konců i proto jsem třeba teďka tady, abych tím jako dal určitý příklad a hlavně abych lidem jako zdůraznil, že vy tady nejste pro politiky, oni jsou tady pro vás, že je potřeba si tohohle být vědom a chtít po nich prostě náležitou práci a tohle je ta osvěta, kterou se snažím šířit, no, že prostě je dobrý se zajímat, že je dobrý upozorňovat, když dochází k něčemu nepravýmu, i když já už jsem za to byl nazván udavačem, Pavlíkem Morozovem a tak, ale že je to prostě principiálně správný. Mm-hmm. Máš spolupracovníky nějaký třeba kolem sebe? No, já jsem hodně kontaktuji s některými opozičními zastupiteli, ale i s pár aktivníma občanama, ale bohužel ta občanská společnost tam není taková, jak bych si představoval. Mm-hmm. Máte nějaký dotaz?
O svoji bezpečnost, no, jako já si říkám, že zase neřeším zase úplně ty největší jako průsery, kde by šlo o nějaké jako obrovské peníze, jo, ale jako někdy si říkám, jako proč by to dělali, jo, protože oni by mě tím jako jenom pomohli, jo. No, proslavili by mě, jo. Prostě já nevím, tak třeba Kateřina Žák, tak to hodně pomohlo tehdy, když se dostala do Poslanecké sněmovny, takže i na těch demonstracích jako dost brutálně zmlátila policie za dost jako podivných okolností a vlastně to dostalo na přední stránky novin, jo. A podle mě, pokud nejsou úplně blbí, tak se jako uvědomují, že tím by mě jako totálně proslavili ještě víc, jo. Na druhou stranu, jako tím, jak se chovali zatím, a tím myslím jednak to ten specifický způsob vyřízení žádosti o informace, ale i třeba ty předžalobní výzvy, které jsem samozřejmě taky patřičně zmedializoval, tak tím jako už udělali všechno pro to, aby se totálně ponížili a je možné, že v tom budou i pokračovat. No. Tam byl druhý dotaz? 17. 17 let mi je. Zákon o sdružování v politických stranách stanoví minimální věkovou hranici 18 let, takže nejsem. Zákon o sdružování stran a... O sdružování občanů v politických stranách a hnutích. Jo, dobrý. Dobře. Další dotaz? Číslo neznám. Dobrý. Prosím. No, to je trochu složitější. Moji rodiče, nemůžu použít přítomný čas, pracují na radnici, protože otec už tam nepracuje. Asi vám nemusím úplně jako sdělovat proč, nicméně už je v řízení o neplatnost výpovědi. No a takže jako úplně nemůžu říct, že by mě od malička jako podporovali. Jo, já jsem si tou svou cestou šel trochu navzdory jim, ale oni si jsou sami moc dobře vědomi, možná i líp než já, jaká špína na té radnici je. Takže, jakože by mě to zakazovali, nebo tak, tak to ne. Jim vadí, když se to dotýká jich, když jim chodí papíry, jakože na mě byla podána 2 trestní oznámení, nebo že předžalobní výzvy kvůli mě a tak, tak to jim trochu vadí, jakože to zaneprázdňuje a tak. A proto jsem si dal i tu svéprávnost, jo, abych je osvobodil od tady těch ataků, protože ti náměstci věděli, že když by ten dopis, tu předžalobní výzvu, jo, na těch 10 000 poslali mě, takže já bych to hned roztrhal, absolutně bych to neřešil. Jo. Ale zároveň věděli, že když to pošlou rodičům, takže jejich právní povědomí prostě povede k tomu, že z toho budou mít třeba trochu strach nebo obavy, nebo prostě si budou třeba myslet, že takový nárok fakt existuje a že budou muset platit 10 000. Máte mezi rodičema, máš s nima důvěru? Máte jakoby důvěrný v těchto momentech, co říkáš, tak si použil vlastně slovo strach, což je naprosto normální, myslím si, v rámci rodičovství, že mají strach o tebe, o svého syna. A řekneš jim třeba, že někdy máš strach i ty? A strach z čeho? Nebo jako... Já nevím. Třeba když mám strach z písemky nebo tak, tak to je naprosto... skvělý, že máš strach z písemky. Dobře. To je opravdu, jsi skvělej. Máte ještě nějaký dotaz? Ne, není. To fakt ne. No, jako snažím se, jako udělal jsem si 2 elektronické videokurzy Univerzity Palackého, co tam dělá studentský spolek Gnostis. Ne, to si... Ne, to si udělejte, to jsou taková, to je výborná věc, gnostis.org.cz nebo gnostis.org a tam vlastně jsou jen taková jednoduchá 4-minutová videa a vždycky na konci lekce je test a pak je tam úkol napsat esej, kterou pak hodnotí další lidi, kteří si ten kurz dělají, takže tam jsem si dělal kurz základní práva a rodinné právo, ale to jsou fakt jedno takový jako e-learning, jo? Jako je to velmi užitečný a tak něco jsem se naučil tam a něco jako tou dennodenní aplikací zákonu, jo? Taky jsem udělal spoustu chyb a spoustu kravin a v minulosti jsem učinil řadu názorů, jako právních názorů, za který bych se teďka styděl, jo? Že by prostě nebyly opodstatněný, ale jako ty okolnosti mě vedly k tomu, že si to prostě nastudovávám a učím se to, jo? Třeba tento týden jsem se na začátku týdne dozvěděl, že na mě primátorka dala kromě trestního oznámení taky oznámení o spáchání přestupku, takže jsem předvolán na městský úřad v Konici, tože město asi 2 000 obyvatel,
asi 30 km od Prostějova, kde se to bude řešit, tak se to pro mě znamenalo, že den jsem připravoval svoje vyjádření k tomu jejímu podání, který má asi 9 stran, to moje vyjádření, to je podání asi 5. A takže prostě jako učím se tak za pochodu, no. Neskutečný. Je krásný, co říkáš, že se chybama učíš, že se nebojíš dělat chyby a to je hezký. Kam chceš směřovat dál? Je ti 17 let. Tak udělám maturitu. Dobře. Po internetu nebo? Mám si, že to nepůjde, ale tak minimálně slohovku budu moct psat elektronicky, si myslím. Jasně. No. Tak mám papíry, že jo. A potom? A potom? No potom práva nebo politologie. Mhm. Máte někdo dotaz ještě? No, jako strašně rád bych věřil a přijde mně, že teďka je naprosto jako historická příležitost, že takhle blbě na tom ještě nikdy nebyli, jo? Nad tím jsem přemýšlel dneska po cestě, jo? Že fakt od té revoluce, prostě jako, že jo, do 89. prostě totalita, pak po revoluci krátce byly prostě příčetný vedení, ale to jsem já nezažil, takže to už se ani jako nemůžu pamatovat. No, a co já pamatuju, tak tam prostě je tahle koalice, která ale měla drtivou většinu, potom v roce 2014 už moc ne, protože už uzavřeli koalici sociální demokrati, komunisti a PVčko, což jsou ti dva odesáci, kteří odešli z ODS, protože ta strana přestala vyznávat pravicové hodnoty, aby pak uzavřeli koalici s KSČM, reprezentovanou komunisty, kteří tam byli před 89. Spomal. To už nebo začne dělat rap, ale popře, to by nebylo vůbec špatný se domluvit a udělat z toho rapový písničky, to by bylo docela dobrý. No a ještě k tomu dotazu. V pohodě. Takže myslím si, že jestli se někdy jako v tom prostě něco změní, tak teď, ale upřímně řečeno, já jsem jako docela pesimista, protože to, já teďka nechci použít slovo mafie, jo, ale nějaký synonymum. Zlodějové nebo? Prosím? Zlodějové. To je furt jako vážný slabý skutkový tvrzení, no. Jo, aha. Že ta politická reprezentace, která ovlivňuje negativně to město, je reprezentovaná jako z mýho pohledu stranama, jako jsou sociální demokrati, komunisti, PVčko, samozřejmě ODSka, která je teďka na dně a v opozici. No vlastně už teďka zase tak na dně není, teď už mají druhý nejhorší výsledek, z čehož se jako radují, že tak jako uspěli fantasticky. Pak hnutí ANO, který prostě u nás jako taky je pod vlivem jako těchto lidí, pod vlivem Faltýnka, že jo. A ještě tu máme nový element SPD Tomia Okamury, který u nás vede člověk, který byl za ODS zastupitelstvu a je to místopředseda toho hnutí Radim Fiala, byl za ODS zastupitelstvu a ten vlastně to SPD asi fakticky povede. A myslím si, že pro ty jiné strany, které nejsou součástí tohohle spojení, bude prakticky nemožný tohle porazit a získat nad tímhle většinu zastupitelstvu. Strašně rád bych se mýlil, ale myslím si, že tohle nepovede. To už spíš věřím k tomu, že tam jednoho dne prostě přijde policejní orgán pod vedením vrchního státního zastupitelství v Olomouci a pěkně se to tam vyřeší takhle. Mě by ještě zajímalo, když takhle jsi schopný, nebo setkáváš se asi se studentama taky? No. Když s nima mluvíš, najdete společnou řeč nebo rozumějí ti, myslíš, jako že jim zlepšíš to vědomí vlastně o té politické situaci nebo je to mine? Já se jako snažím, nebo vždycky jsem se snažil u svých spolužáků zájem o politiku jako zvyšovat. A vzpomínám si prostě, už když nám bylo tak 12, takže jsem vždycky prostě na notebooku jim ukazoval volební kalkulačku a dělali si volební a vedl jsem je k tomu, aby si udělali volební kalkulačku. A ono to teda často bylo na tom, že oni nevěděli, na co se jich tam ptají, takže jsem mi to já musel vysvětlit, takže to pak jako nebylo třeba ani úplně jako objektivní, jo? Nebo jako neobjektivní, jakože neměli k tomu prostě dostatek informací, aby se mohli rozhodnout. No, pak jsem se třeba snažil, když byly nějaké ty petice, tak jsem se snažil, aby je podepsali, vysvětloval jsem jim, že když je to petice k územnímu plánu, takže to můžou podepsat i oni jako nezletilí. Snažil jsem se třeba na ně teďka apelovat, aby šli k volbám. A jako někdy se to daří, někdy se to nedaří, no. Snažím se třeba jim říkat, jak funguje ten volební systém, nebo jsme teďka s kým si ze 3D analyzovali volby, že jsem ukázal na volbách CZ, jak kde volili a říkal jsem jim, jak to funguje, prostě jak se liší volební systém do Senátu a do sněmovny, ale přijde mně jako, že tyhle znalosti, které já třeba považuji za základní, když teďka vidím ten případ senátora, ne vlastně poslance Hlavatého, takže ani je nemají prostě ani ti zákonodárci, no, takže pak je to těžký.
Jakube, moc ti děkujeme. Já myslím, že od nás všech máš obrovskou důvěru a tvoje odhodlání a odvaha dělat vlastně naši politiku lepší je neskutečná. Ti to vydrží co dlouho, co nejdýl a ať tě tvoje kroky vedou tam, kam ty chceš. Děkuju. Děkuju.